Jsem zdrojem veškerého života. Vznikl ve mně, vzkvétá ve mně. Všechny živé bytosti jsou mnou tvořeny. Některé téměř zcela. Také pro zemi jsem nepostradatelná. Přináším úrodnost. Když proudím, spojuji různá místa. Svou podobu mohu libovolně měnit. Z ledového chladu na horkou páru. Jsem cenná také pro lidstvo. Stojím za to být chráněna. Tak mě udržujte čistou. Pouze čistá voda dává život. Děkuji za ty, kteří zajišťují mou čistotu. Denios, chráníme člověka a životní prostředí.